tak 83. zápas Dukly Jihlava v této sezóně a víceméně premiéra v mistrovském utkání Lukáše Sáblíka. Jak si Lukáš Sáblík užil první mistrovský zápas? No, teď s postupem času můžu říct, že docela dobře, ale samozřejmě měl jsem obavy, jako před zápasem nebylo to nic příjemného i takhle takový nerozběhnutý do takového ostrýho zápasu, jak jsem říkal tady do televize, ještě navíc vlastně proti Litvínovu, takže měl jsem trošku obavy, ale naštěstí se nepotvrdili a hráli jsme dneska dobře, takže bylo to vyrovnaný, myslím si, že divákům se to muselo líbit, že jsme nebyli outsideri, ale prostě byli jsme vyrovnaným soupeřem a myslím si, že chvilkama jsme měli větší šance, takže v tom škole jsme tam nenacpali nějaký gól. Bylo to tak, že jsi šel na první puk a řekl si, je to dobrý, půjde to? To ne, já jsem byl nervózní spíš tak nějak ještě před tím zápasem, když jsem jel z domu, tak to jsem tak nějak jako tohle, pak to ze mě úplně spadlo, podivu, a v zápase jsem vůbec, ani jsem nastoupil, tak jsem nějak nervózní nebyl, zaplet pánbu, takže už jsem asi fakt ostřílený, no. Dukla inkasovala dva góly, takové góly, nególy, když tak vezmeme, můžeme popsat, jak to viděl golman? No, mrzí mě ty góly, ten dvobarva, takový, ten první dotlačený vyloženě přeze mě, vlastně já jsem měl nohu tyčky, tam byl nějak odražený puk z pozabrány a já jsem tam tu nohou vlastně z začátku stál, pak jsem šel do rozkleku a hráček dorážel tam do mě, já nevím, se třikrát tam plácel a vlastně odsunul mě od té tyče a já už jsem se neměl jak zapřít a prostě tu chvíli to tam dotlačil, takže byl ten první gól a druhý prostě střela z voleje u přihrávce a ještě tam někdo tečoval přede mnou vysokou holí, já ten puk vůbec nevěděl, jsem to ztratil v tu chvíli z dohledu, bouchli někde do mě do ramene a asi tam doskákal nebo někde přeze mě, říkám, podívám se na video ještě, jestli to bude vidět, ale ten mrzí mě to, ale bohužel chvíle góly padají a o to víc asi nás můžou teď mrzet ty šance, co jsme měli, no, ty přesilovky a je to škoda, no, to škoda, ale myslím si, že jsme hráli dobře, výborně jsme hráli. Celkově se svým výkonem, jak jsi spokojený? Pak se svým, no, tak asi myslím na to, co mám letos za sebou, nebo nemám spíš, tak asi slušné, samozřejmě, tak kdybych nedostal gól, aby to bylo samozřejmě lepší, ale jinak s výkonem už stává úplně dneska bez připomínek, dneska hráli fakt kluci suprově a Na to, že prostě kolik toho mají v nohách už, tak smekám a fakt já si myslím, že dneska to byl dobrý zápas, že prostě Litvínov neměl nějaký moc velký šance a i ty góly, to byly takový prostě góly, nególy, ale takový bohužel padají, no, takový někde to se tam propadne, takže bohužel. Děkuju taky.